Budu u toho. <laughs> tak jo. Uh, tak děkuji, že jsi za mnou dorazil. Uh, dneska tady se mnou sedí Jirka Ipser, fotbalový fotograf a vězeňský strážný. Tak děkuji za pozvání. Vždycky chci vědět, s kým se pořádně jako bavím, co se týče nějakého fotbalového životopisu. Co ty tam máš všechno? Hrál si fotbal? Hraješ ještě fotbal? nějaký trénování nebo něco, cokoliv okolo fotbalu, krom teda focení. To bude asi úplně jednoduchý. Aha. Fotbal jsem maximálně hrál, když jsem byl jako malý, někde u baráku nebo Aha. takhle, pak třeba na střední škole, ale tak to tu jsem většinou chytal, když se hrálo na menší branky nebo to, takhle. A jednou jsem byl na turnaji fanoušku, který pořádali fanoušci Viktor Kyžiško ještě jako za třinec, protože Aha. pocházím z Třince, ale jinak jako netrénoval jsem, ne nehraju, ani na to nejsem moc jako šikovný, takže. Takže to asi takhle. A akorát jsem možná hrál takhle florbal na střední a pak tady v Praze, když už jsem byl tak jako žila asi dva roky. Jako. A to jsem taky většinou chytal, pak už si člověk chtěli zaběhat, tak si šeli zahrát. Mm -hmm. Tvůj vztah k fotbalu, co se týče třeba fanouškovství, nebo chodíš jako na fotbaly, co se týče práce nějak, ale chodíš třeba i, i mimo to? No, tak chodil jsem, že jo, jako v Třinci jsem tam na fotbal, to spíš teda na hokej, uh -huh. ale i na ten fotbal, že to tam je všechno v areálu blízko sebe, takže ještě to je malý město, takže tam, jako jsem tam se člověk zašel podívat. Pak když jsem přišel sem do Prahy, tak tak se člověk taky zašel podívat, když hrál Třinec, já nevím, na Dukle nebo uh -huh. takhle, no a pak když už tady byl, tak... A nevím, samozřejmě, když už byl v Praze, tak se šel pár na Spartu, já nevím, na Slávy, na takovýhle, já nevím, na Bohemce byl, že jo, člověk se podívá takhle. a nevím, byl jsem taky na poháru, ten kraj Slávě hrál a jak jsem mám uh -huh. Jakože to byly takový, ty, ty, počáteční zážitky, které ještě jako nebyly jako spojeny úplně s focením, nebo jako vůbec ještě ne, že ani jsem ještě ani k tomu nějak nesměřoval, ale že se člověk, když byl nějaký zajímavý zápas, zašel podívat, že jo, nebo já nevím, s kámošema, takže uh -huh. asi tak. No to je asi potřeba zmínit, odkud pocházíš? Z, z, jako z ocelového města, že jo, z Takže jako tam asi hlavně teďka jako hokej, že jo, běží už a to jsem tam už chodil, když jsme hráli jako první ligu, takže uh -huh. takže to už je dlouhodobý. A ty jsi tam s tím uh, hokem spojený i trošku víc, než jenom jako fanoušek, je to pravda? No jako přes fanklub jsem tam jakože, když byly nějaký výjezdy na ligu mistrů, jo, takže jsem byl třeba já ne, v Mannheimu, v Dánsku, v Esbjergu, v Ženevě, Teda v, v Lozán, ale to je vedle, že? takže v Malmö, v Jönköpingu, takže tam člověk měl domluvenou akreditaci, takže jsem byl u ledu nebo jako v tom zázemí, <sík> viděl ty stadiony, fanoušky a pak byly nějaký fotky jako pro třinecké fanoušky jako na jejich stránkách. Uh -huh. A jaká byla tvoje funkce vlastně, teda přesně, nebo pozice, co ty jsi tam všechno dělal? No jenom jako takhle, že jako člověk přijede s fanouškama, a to zase bylo třeba zajímavé v tom, že když se letělo na tu ligu mistrů, tak vlastně klub vypravil letadlo, kde byli fanoušci dohromady s hráči, s funkcionáři, ze sponzory, takže všichni letěli jedním letadlem, což uh -huh. bylo teda jako určitě zážitek, že jo, ještě samozřejmě nejlepší zážitek, když se vyhraje, takže atmosféra je potom výborná i v tom letadle. No a pak jako byly nějaký Hotely, že jo, kde si lidi vybrali asi ze dvou hotelů, a potom byl jako volnější program, no a pak se šlo na ten zápas a dávali si třeba společné fotky před odletem, před letadlem a asi takhle. Okay. A co tě přivedlo do Prahy? práce, a to taky, když jsem byl jako mladší nebo ještě jako na škole nebo takhle, takže jsem si taky říkal, že bych do Prahy nikdy nešel, že jo, uh -huh. Střince uh -huh. neodejdu, no a nějak se to semlelo a vyběhl jsem se ve 23 letech tady, že jo, potom. Uh -huh. Co byla ta práce, co ti jsem přivedl? Mm, ve státním do vězeňské služby jsem nastoupil v roce 2003. Uh -huh. A jsi tam doteď? No stále, <laughs> stále, takže už to bude nějaká řádka let, teďka už to bude brzo, to bude 20 let. Mm. Jaký byly nároky při vlastně do takového zaměstnání? Tak Samozřejmě byly tam psychotesty, mm -hmm. fyzické testy, zdravotní testy. Asi tak, to bude asi všechno, si myslím. Mm, co je na... A samozřejmě bez úhonu, no, že musel mít člověk čistý trestní rejstřík. A to, to si do 23 nestih ještě nic na, na vádě, takže. <laughs> no, nepovedlo se. <laughs> OK, e, co, je, co je na téhle práci zajímavý? No, ale si pro mě ještě něco zajímavé je, samozřejmě ono někdy, kdykoliv něco jako člověka překvapí, že jo, jako slouží ze zbraní, slouží s lidma, kteří jsou jako různí, mají různou historii. Jaký je tam kontakt s těma vězně, vě, vězněmi? No Jestli já, máš šanci se s nimi po, pobavit třeba? Nebo? No, tak já mám kontakt s nimi skoro denodenní, protože z s ním vlastně eskorty, ať už k soudu, do zdravotního zařízení nebo je letiště a různě hmm. prostě, kde, se, kde je nutný, aby byli, to musí mít náš doprovod, takže jezdíme s nima a pobavit, no, tak jako to asi není úplně náplň práce, abych se tam s ním jako bavil nebo něco takového, jo, to je jako spíš, aby dodržovali to, co mají a v rámci toho jak se člověk s nimi jako baví, nebo oni s ním, jako když oni něco potřebují, nebo já nevím, jim špatně a takovéhle jako různé věci, nebo jako když dělají zase to, co nemají, tak aby je člověk upozornil, jako, že překračují to, co můžou a takhle asi. Dá to hodně práce usměrnit, nebo jsou vzorný? To asi taky, jak koho, že jo, a ono se i doba mění. Jako, dřív tady třeba bylo dost ruskojazyčných mafí a ti byli taky jiní než dneska, a je to jako zase jiný, no, i to je asi vidět, já nevím, třeba ve fotbale, v mládeži, i lidi, že jo, jak se dobaví víp, co bylo před 20 lety, dneska už je taky jiný. A já nevím, když měl někdo úctu dřív třeba v té kabině i těm starším hráčům, asi, že jo, tak dneska už nechci říct, že se to úplně vytrácí, ale trošku se to vytratilo, že jo, nebo každé je mistr světa, že jo, a takže asi takhle. Já myslím, že to bude asi takový podobný. No. no, je to vězení prostě prostředí, kam se tolik lidí nepodívá. Proto, proto, je to vlastně zajímavý a já třeba nemám ponětí, jak to tam jako vypadá, jak to tam probíhá. Jediný, z čeho já si dělám obrázek, jsou prostě jako filmy, seriály a tak. No, tak to je většinou. Ty, když třeba vidíš nějaký seriál, film, kde je tohle prostředí zobrazený, říkáš si jako, nebo že pane bože, to, to není možné, že si že jako dokážu to takhle vyobrazit, nebo takhle to fakt nefunguje. Lámeš se jako nad tím hlavu? Tak to ztihlo přesně, že jo, hlavně třeba, když dělám ty eskorty, tak jako to různý střežení, jako že tam se na chodbě, nebo si dokážou odejít do toho, a nechají ho tam samotného, nebo tam pustí, já nevím, rodinu, nebo někoho cizího, tak jako to je i různý to navádění, ale on se člověk dívá potom na uniformy, že jim tam nemá, já nevím, čísla, nebo já hodnosti a takový jako celkový ten přístup, že tom filmu je většinou Nechci říct špatné, ale je to takový jako spíš asi pro ty diváky, jo. To je asi něco, teďka když běžel ten seriál, případy prvního oddělení, mm -hmm. že najednou všichni, se, že se to všem nebo většině lidí se to strašně líbí, protože tam opravdu tam, si myslím ta práce těch kriminalistů, ať už je tam ten operativec, ať tam je ten vyšetřovatel, ten státní zástupce, že to tak jako nějak ukázané, jak to asi v reálu opravdu je, než když tam jsou, já nevím, dva nějaký superpoldové, který vyřeší úplně všechno, vystřílej tunu nábojů a, a asi takhle, mm. že, že tady konečně člověk viděl asi tu profesionálu, jak to opravdu funguje. Takže uh, případy prvního oddělení můžeš jako pochválit, a potvrdit, že tam ty věci jako se dějí. co se týče nějaký uh, faktický stránky věci. Tak já myslím, že určitě, že že pan Mareš to určitě vystihl, úplně super. Samozřejmě četl jsem jeho knížku, kde taky <totupací> Nějaký detaily vidí, že si, si ten uviněný asi nesedá za řidiče a jako detaily, mm -hmm. že to tam někdy jako měly chybičky, ale u tě, profesionál, který se v tom pohyboval, já to, to toho úplně, není úplně tohleto šálek mojí kafe z práce, že jo? samozřejmě jsou tam ti klienti vlastně stejní, ale vlastně oni je dostávají, nebo oni se dostávají vlastně sami, ale oni jim to jako dokážou, aby se dostali k nám, že na další dobu třeba, když něco spáchají. Mm -hmm. Takže my to už pak jako my k soudu, kde vlastně probírají to, co oni vlastně vyšetřejí. A co nějaký tyhle stereotypy, co třeba právě máme jako z těch filmů, seriálů, jako nějaká šikana těch vězňů, od dozorců, nebo že třeba se někomu jako třeba nadržuje v něčem, protože je třeba bohatý, slavný nebo něco takového tak jako možná to třeba nějak dřív bylo, nebo takhle. Samozřejmě oni mezi sebou to mají jako, říkám to asi jako normálně, když byl někdo ve škole, někdo je třeba trošku šikanovaný nebo něco, ale to záleží potom, jako samozřejmě dělají se různé prohlídky, jestli tam k něčemu takovému dochází, mají možnost já nevím, třeba podat stížnost, někdo to drží v sobě, ale říkám to je asi jako, když to bylo někde na škole, nebo já nevím, kdo byl na vojně, někde ta šikana v uvozovkách byla, někde nebyla, že jo, někdo si, to sami jako když je z někdo s někým plácnu 24 hodin na celé, tak určitě vzniká třeba u někoho ponorka, že jo, jako, uh -huh. takže asi takhle. A vyloženě nějaký jako násilí a nevím, že jo, vyřezávaný nože ze zubních kartáčků a podobné věci, tak něco takového třeba se děje, setkal se s tím, nebo je to úplně mimo? No tak jako samozřejmě jsou někteří, nebo někdy jsou případy, že se něco takového najde, ale to spíš bývají různě i věznická služba, nebo něco pořádá nějaké výstavy, nebo nějaké ukázky. Tak tam třeba jsou tady tyhle ty věci, které byly za celou dobu zabaveny. Neříkám, že se to, jakože to je na denním pořádku, nebo něco takového jsem tam, ale říkám dneska, že asi i ta doba je jiná mají možná větší možnosti a že už to tak jako třeba neřeší asi jako to bylo dřív, že jo. Já nevím, dřív se dělaly ponorky, protože nebyla teplá voda, dneska mají třeba konvici, nebo si nechávají zalívat a dělali aha. si dřív jako ponorky, aby si ten ponorný kde který třeba vyhazovali pojistky a takovéhle věci. Aha, aha. Co, co třeba nějaká výroba alkoholu podomácká nebo ve vězení, něco takového? tak asi, asi, když se člověk nudí, tak jako nějaký pokus, já jsem sem tam se objeví, že, ale tak to je takový, asi jednou se nám to povede a pak už se samozřejmě mají zase problémy a ono, já dělám ve vazební věznici, takže oni tam jsou vlastně v uvozovkách všichni neviní. A když, když, se chtějí dostat ven, že jo, nebo něco, nebo zase, když tam má výkon trestu a chodí potom na ty polovič, na půlky, jak se říká, tak jako potom se jim tady tyhle, kdyby udělali nějaký prohřešky, tak se jim to sčítá a mají třeba problém se dostat ven. Takže. Jo a to, to platí tak, že většinou ty tresty teda po půlce jako pouštějí, že jim propustějí, teda prominou ten trest, nebo jak to funguje? tak ono asi záleží o tom, jak on se ten dotyčný chová, jaký má na to náhled, jestli má nějaký dluhy, jestli splácí, a takhle různě, to už potom záleží i na soudci a na tom, jak, jak, jak on k tomu výkonu trestu má přístup. Není to úplně asi pravidlo, ale většinou asi ano. A co pánský sprchy, bezpečný nebo nebo platí to, co ve filmech, že se tam dějí věci jako nebezpečný, řekněme. Tak u nás na šatně se takové věci nedějou, jako přímo. <laughs> odsouzený tak asi, jako říkám, to já si o tom, jestli si někdo na něco stěžuje nebo nestěžuje, že jo, asi by to nemělo být, nemůžu říct, říkám, dělám v nějaký věznici, samozřejmě, někde, to je zas, může být jinak, ale asi takový, ne, neřeknu, že se to úplně asi neděje, ale asi to bude spíš něco výjimečnějšího, že jo, ale. Říkám, to záleží o tom, co se dostane, ve, nebo na co, kdo kdy přijde, nebo nepřijde a takovýhle. Mm -hmm. Ale asi určitě ne nějak někde v nějakých amerických filmech, kde to jako vypadá, že to je denní chlebíček, tak mm -hmm. asi mm -hmm. určitě ne. Co útěky. Setkal ses za celou tu dobu, co tam seš, s nějakým pokusem o útěk? No tak jeden asi takhle si myslím, minim, minimálně asi jeden. Mm -hmm. Jako když nepočítám to, co se někde proběhne, v médiích nebo něco takového, tak to jsou většinou Myslím, jako odchody. osobní nějaké. Jako osobní ne, ale co, nebo dva, ale to, co jsme byli jako přímo, jako že jsem tam sloužil, ale nebyl jsem u toho. Uh -huh. Ale říkám, většinou, co se třeba objevuje v médiích, tak to je, není většinou útěk, protože to je odchod třeba z volného pracoviště, takže on už má takovou důvěru nebo se dostal na takovou v té prostupné skupině uh -huh. na něco takového, že třeba plána, řeknu, plac, pracuje někde v pekárně nebo někde a, a prostě odejde, že jo. Že tomu uh -huh. jako, jako kdyby byl v práci, no. A, a jak, jak funguje ale ta práce vězňů? jezdňu? No tak musí se dostat určitě nějakou, na nějaký, vlastně bych to řekl jednoduše, level, že jo, uhum. kde se vyhodnocujou a, a podle toho se jim třeba přiděluje práce a když už mají nějaký ty, tak se třeba dostávají na venkovní pracoviště, kde kde, a... kde to mají v uvozovkách asi volnější, nebo můžou si vydělat nějaké peníze na splácení a takovýhle. A samozřejmě se jim to, když jsme se bavili o tom podmínečním propuštění, tak se jim to třeba jako dává k dobru tohleto. Uh -huh. A co, co třeba většinou takhle dělají ty vězni? Jak, jaký, jaký práce to jsou? Asi, asi cokoliv, co člověka napadne. Uh -huh. Já nevím, uklidový práce, já nevím, někde v pekárně, v hotelích uklízejí, jako, nebo někde, ve zdravotním zařízení. Prostě jako asi, co člověka napadne, tak asi tak nějak skoro všechno. A funguje to tak, že vy je tam odvezete, přivezete zpátky, anebo se dopravou sami? To asi, když je to volné pracoviště, tak si pro ně třeba ty firmy jezdí, nebo mají, mhm. já nevím, když někde uklízejí, tak mají třeba volný pohyb, takže tam se dopravou nebo jdou se třeba sami. Mhm nějaký zajímavý historky. Setkal se třeba s někým známým, o, o kom se tam třeba, o kom se třeba psalo nebo? Tak jako to, to bych asi úplně nemohl úplně za zabíhat, že jo, mm -hmm. ale říkám, ono většina případů, když člověk vidí a je to z Prahy, že jo, tak e, buď je to na Ruzině, nebo je to na pankráci, takže tak nějak mm -hmm. si asi člověk může udělat obrázek, když tady někoho slyší, kdo kde, nebo já nevím, když se to ukazuje, tak buď byl u nás nebo byl v té druhé věznici, takže asi takhle. Mm -hmm. Takže nemůžeš prozradit. No, nemůžu, jako ono, to jsou zase už, už tak jako zabíhání do detailu a přece chápu, člověk má chápu, nějakou umlečenlivost. Chápu, chápu, a... chápu. A nějakou něco třeba fakt zajímavého, co, co vyprávíš třeba o hospodě, co, se, co souvisí s tvojí prací? tak jako v hospodě se radši spíš asi nechci <laughs> tak <laughs> úplně o tom bavit. <laughs> a, když on toho člověk má přes ten týden jako dost tý práci, tak se spíš baví, a nevím, o tom fotbale, hokej, uh -huh. o hokeji, o holkách a takový jako různě, že jo, takový ty normální témata. Yes, yes, yes. To, to Ale asi... je to asi podobný, že taky, he, když he. ještě kor přijede třeba domů nebo něco, nebo já nevím, zase s klukama, s kterými jako, který tam úplně taky neslouží, tak jako samozřejmě ty se vyptávají na něco, taky s nějaký špeky, a kdo tam byl uh -huh. takovýhle, jako nějak se to snažím vždycky zaplnit, Tak já jsem zkoušel. Práci, něco, ještě nevytáhnu. Přejdeme k tomu fotografování. jak ty ses k tomu dostal? Asi tak nějak náhodně, já nevím, asi v roce 2010, samozřejmě ze státních státní peníze, žio, z výplaty, takže si člověk měl furu peněz, žio, takže si asi, se <laughs> <laughs> na tak si asi za 15 000 koupil nějaký foťák, já si můžu jmenovat značku Canon, že jo, takže v akci, ještě k tomu byl nějaký setový objektiv, takže jako úplně tady jako nějakou tu nižší, dneska už by, dneska už to teda jako pokročilo, že jo, ta technika samozřejmě dražší, ale i, i tady tyhle ty cenově dostupnější foťáky už jsou asi i za pět tisíc a takhle, předtím to bylo nějak fakt v akci, říkám, tam dřív jako trošku jako fotil, ale jenom tak jako ještě na nějakou praktiku a, a normálně vyvolával fotky, tak říkám, tak by to možná třeba bylo zajímavé jenom takhle. Takže, ale nevěděl jsem o tom vůbec nic, takže asi jsem si to koupil a pak jsem samozřejmě jenom na autorežim takhle zkoušel. Jako, já nevím, bitvu na Bílý hoře, tady něco po městě, že jo, a pak jsem... Třeba když už jsme u toho fotbalu zašel, protože třeba Zlíčín mám celkem blízko, takže první zápas asi si myslím, on tam hrál ještě kolega, co snad u nás sloužil, takže, takže mm. z, jsem to měl blízko, takže jsem šel to zkusit asi na Zličín, a byl to asi první zápas. Zlíčín snad bohem Janc B, ještě za bohem Kube, hrál Dalibor Slezák, takže. Ale to, když se na to člověk dneska podívá na ty fotky, tak je to hrozný, ale nějak, každý nějak začíná, že jo. Mm -hmm. A takže kupoval jsi ten foťák rovnou s tím, že chci fotit fotbal, sport, nebo si ho prostě jako koupil vyloženě, jako sem tam se něco vyfotím a k tomu fotbalu se dostal víceméně postupně nějak jako přirozeně? No asi tak nějak spíš, že tak nějak všeobecně, že asi jak si to každý, když asi... Asi tak nějak všeobecně, žeho? že si tady člověk udělá nějakou fotku z Prahy a takhle jako takhle nějak, a pak jako nějak to se začalo spojovat s tím fotbalem. Říkám, takhle dával člověk jsem tam, já nevím, když měl někdo nějaký web, nebo na svůj web, jo, nebo když tam měl nějakého známého, tak takhle. Pak jsem začal, byl na zápase Dukla Třinec, jo, zase třinec, takže tam jsem jako spoza taky klandru na tom velkém stadioně něco se snažil vyfotit, jo, fanoušci byli rádi, no a pak tam nějak vznikla nějaká diskuze těch dukláků, jo, jestli bych nějak nepřišel a že se divili, že jsem tady a takovýhle. No a pak jsem pár, pár let asi tak nějak i s dukelskýma fanouškama, kterých teda samozřejmě není moc, ale o to jsou asi věrnější. Ale tak jsem byl i nějaký takhle jako zápasy, já nevím, s nima ve Vlašimi, samozřejmě na Žižkově, a v Sokolově a ve Zlíně. Ty, zmínil jsi ty začátky. Jak, jak ses učil? Nějaký kurzy, nebo si měl nějaký mentora, nebo samouk vyloženě? Mm, právě samouk, pokus o no, jako. A samozřejmě co člověk, tenkrát ještě tolik informací třeba na internetu nebylo, nebo nějak, nebylo tolik knížek, ale tak nějak se člověk snažil něco zjišťovat. Jo, pak jsem si třeba, pak jsme se aj tak nějak ještě s Ondřejem Hanušem, který dřív fotil pražský fotbalový svaz, že jo, na tý dukle nějak tak nějak zpřátelili, takže jsme něco poradil a, a, pak i díky němu jsem potom přešel jako do toho pražského fotbalového svazu. Uhum. A první zkušenosti si teda sbíral na té dukle? No, když nepočítám tady jako ty, že jo, samozřejmě takový jako taky jsem toho toho klandru, nebo jako z hlediště, že jo, tady jsem byl, tak já nevím, na uhelkách, který jsem měl blízko, na zličině, že člověk, já nevím, na motorletu zašel podívat, jako ne, nikdo ho teda nenutil a někdy se nechtělo stávat, nebo byla zima, jak si řekne, kam by chodil, že jo, někdy zase, jo, zase tam bude sněžit, tak se tam člověk zašel podívat a říkám pak třeba ani, jak, když tady hrál Třinec, jako mají doma, fotografa, fotografii, nebo takhle, ale jako na venkovní zápasy, ještě jako třeba v Praze, že to bylo tak, jsem odesl nějaký fotky, měli zájem, samozřejmě ta kvalita nebyla úplně asi na požadovaný úrovni, ale on člověk je rád za každou fotku třeba, nebo aspoň na nějakou úvodku, takže tak nějak se to začalo jako, tak nějak to asi začalo, no. Mm -hmm. Zmínil jsi už docela dost pražských týmů. Máš přehled o pražském fotbale, znáš týmy, hráče, No, tak máš třeba asi... už nějaký v oblíbence fandíš někomu? Tak jako asi bych měl být nestraný, že jo. Já si myslím, že fotograf nemusí být nestraný. <laughs> no ale tak jako ono, abych ti zase dnes neskákal do řeči, <laughs> ne, tak ono asi by měl být nestraný právě i při tom focení, že jo. Jako abych dal přík nějaký příklad, já nebudu fotit kopaninu s někým, jo, třeba. Uh -huh. a abych řekl, třeba budu fanit Kopanině a budu tam mít v galerie galerii samý hráče Kopanině a budu tam mít třeba hráče Podolí nebo něco hmm. takového a musí to být tak nějak vyrovnaný, že? aby to ten člověk, když to dává na ten web, bylo nějak pro oba týmy, aby tam ten jeden nebyl jako že v uvozovkách protěžovaný. Takže jako samozřejmě to už ani není jako spíš fandím, někde jako třeba zná člověk nějaký lidi víc, někde míjeně, někde to zase bere podle toho, že se mu na tom hřišti fotí dobře, uh -huh. že tam je třeba dobrá konstelace, že se tam může líp pohybovat, nevím, je tam třeba lepší světlo, nebo t, jako... Takže asi takhle, jako asi těm týmům, co mám blíž jako v dostupnosti, ať už je kopanina, zvíčí, já nevím, byly úhelky, tak tam třeba člověk chodil nechci říkat raději, ale jako měl to blíž, jo, že pak měl i volnější, nebo se s některými tam lidma trošku víc zná, ale jako určitě asi nikde není nějaký problém, nebo že bych někomu vyloženě nepřál, nebo něco takového, jo, všude si myslím, že když to dělá jako tak trošku tím srdcem ten fotbal, nebo takhle, tak je to jako super, dá se o tom tam pobavit, asi tak, no. Kde se ti teda fotí nejlíp? No jako třeba takový ty menší hřiště, já mám třeba rád zase, kde je jako kontakt, uh -huh. Může být třeba ta kopanina já nevím, a admiře to třeba jako taky nebylo úplně špatný, nebo ještě lepší, než na umělce, což asi vy moc nemáte rádi, že jo. Jako takový ty menší hřiště, kde je ten kontakt a já mám rád právě ty souboje, a že to jako na těch fotkách, jako tam jde něco vidět. Takže uh -huh. asi takhle. Nevím, dá se. Jako asi jako některé ty letiště nebo něco, nebo zrovna taky, když tam přímo, A nevím, nechci říct, že se mi tam fotí špatně, třeba v, v, v Podolí fouká, že jo, ale jak to já asi zase i pro hráče takovýhle, že jo, já nevím, neříkám, že to bo, jako spoje se taky dobře fotí, ale zase jsem neměl úplně štěstí na počasí, že jo, ty tuhle sezonu, když se to jednou ukončilo pro poslední zápas zase tam byla úplně mlha, takže, hmm. takže, spíš takový, já nevím, tempo se taky dá dobře, zase tam je fůra lidí, takže člověk tam nemá tolik prostoru, ale zase je to hezký, když tam ti fanoušci chodí, jo, a že to není takový mrtvý a třeba se snaží těm svojím fandit, že jo. Já nevím, to tak jako přes ty fanoušky bylo třeba dobrý ve Děáblice nebo Březíně mm -hmm. Když už seš teda na místě, jak si vybídáš, odkud budeš fotit? No tak nějak jako zkontroluji, že jo, je nejlepší mít to slunce za zády, mm -hmm. ale samozřejmě někde to jde, někde to nejde. Potom jako taky si tak nějakou, nechci říkat predikci, ale jak by asi ten zápas teoreticky mohl vypadat, kdo je třeba favorit, kdo bude mít víc, víc balon na noze, že jo, v určitých týmech, já nevím, hrajou nějakou taktiku, kterou nechci, nechci že tomu úplně rozumím, ale jako, že vím, na kterého hráče třeba to bude, nebo kdo si rád s tím míčem mazlí, že jo, uh -huh. kdo ho bude mít, nebo já nevím, Nechci říkat, někdo někdo simuluje nebo něco takového, ale jako, že tam nějaký pády, nebo že zase je tam někdo nějaký větší brousek, který bude do někoho zajíždět, že jo? Uh -huh. Nebo, nebo já nevím, když jsou rohy, kam ten balon půjde a takový, kde by se mohly dát nějaký zajímavý věci, že jo? už jsi do toho hezky pustil sám, já jsem se chtěl zeptat, když bys měl předat právě nějaký zkušenosti, co se týče vyloženě té tý fotbalové fotografie, tak nějaký další typy třeba, který bys ještě přidal? Pak jako jedu třeba i nějaký detaily, já nevím, třeba jenom takový, já nevím, balón, jsem tam nějakýho fanouška, říkám jako asi je dobrý určitě, si to je takový asi omílená věc, ale je dobrý znát ten sport, že jo? Uh -huh. jak, jaký jsou pravidla, já nevím, ať už se staví zeď, jak, na kterou stranu, jako když se kopává brankář jo, a takovýhle různě, jak se a hazí rohy, kam to asi půjde, říkám tomu, jako, na kterého hráče si taky jako samozřejmě typu, pak to je, samozřejmě na, na jiného, ale jako je člověk přichystaný a do, jsou tam třeba takový jako zajímavý potom ty fotky, když je ten souboj a vidí ty mimiku a takovýhle jako různě. Mm -hmm. Takže vyhledáváš vyloženě, vyložení jako souboje, jsem teda pochopil. Tak aby to nějaký, však... nebo já nevím, třeba sedneš si jako před bránu a čekáš, že hle, bude, tady padne gól, tak čekáš, čekáš jakoby, chceš zachytit ten gól, nebo až třeba pak oslavu, nebo dá se vůbec nad tím takhle přemýšlet? No tak jako jsou akce, že se dá třeba, já nevím, když už je tam ta penal, tak asi člověk spíš čeká, že tam ten gol bude, ale teď je zase otázka. Budu fotit gol, nebo chytne to brankář, nebo se třeba otočí na tu lavičku, nebo na fanoušky, že jo, a čeká. Uh -huh. Jestli tam bude ten gól a že třeba je někdy lepší, než tam mít někde nějakého z dálky hradujícího se samotného hráče, nebo já nevím, zrovna se vyfotí a má zavřený oči, tak to taky není úplně to. A nebo jestli si vybrat tu slavící lavičku, nebo já nevím, opravdu ty, ty, diváky, když je tam třeba někdo zajímavý, nebo já nevím, má na sobě nějakou šálu a tohle to tak třeba vidí člověk víc ty emoce tady v tomhle tom, jo. Když bysme šli trošičku hloubš v tomhle, třeba pro lidi, kteří už nějaký foták třeba měli někdy v ruce, Uh, nějaký nastavení kamery, který bys jako doporučil? Já nevím, že používají se termíny ISO, clona, no, závěrka, tyhle ty rychlé závěrky a po, já nevím, všechno možný. Tak když bys třeba s tím měl uh, jako dát nějaké doporučení? To určitě jako na ten nič, nižší čas, jako já nevím, třeba já fotím 1600, třeba se snažím. Samozřejmě je lepší to menší ISO, ale jako když už je nějaká tma nebo já nevím, něco se tak se jako zvedá, když už je ten foťák kvalitnější, tak to trošku kouše, že jo, jako to ISO není tam, který to je zase že je vysoký, tak ti tam dělá ten šum takový, hmm. já třeba nejsou úplně ty detaily, ale dneska už si s tím některý programy pohrajou a takhle, asi takhle, no a, a nevím, aby to tak nějak, že ho někdo dávají, jako třeba, aby měli to rozmazaný pozadí tu, celý 8 a já tam na tu ostrost, takže já vám třeba víc, že mám nemám to úplně za rád, aby to bylo úplně rozmazaný jako fotograf. no ale jako samozřejmě, když asi někdo fotí, já nevím, Premier League nebo něco, kde jsou ty stadiony a ty lidi a je to tam tak jako krásně jednolitý, tak je to asi hezký, ale tady, když už za ním nic jako není, nebo tam mám třeba ty hráče že to že tam ještě někde jde vidět i třeba na nich trošku emoce, sice nejsou úplně nejostřejší, ale jako jde tam nějaký třeba v uvozovkách příběh někdy vidět. Mm -hmm. Promiň, teď jsem se zasek trošičku. <laughs> Já jsem se ani chtěl zeptat, zapomněl jsem na co. A tak přeskočím třeba, ne, vlastně vím. Chtěl jsem se zeptat, kolik uděláš fotek za ten zápas a kolik jich je pak použitelných? No tak jelikož se fotí na to kontinuální já ja, ostření a jede to jako na rychlost, takže já nevím, když mám ten foták, třeba může udělat 10, 11 fotek na nějaký namáčknutí. Mm -hmm. Promiň, teď tě přeruším, takže to funguje tak, že ty vlastně zaostříš nějakého hráče nebo něco, co zrovna chceš fotit, máčkneš to a ono to třeba 10 vteřin fotí v kuse, Řeknu, na půlku to namáčknu, tak ono mi to vlastně na to ostří, na, mm -hmm. nebo na to hráče, nebo na balo, nebo na konkrétní věc, nebo konkrétního člověka. A pak, samozřejmě, když se něco děje, tak jako se to dá podržet a nějak tam vynikne ten souboj. Samozřejmě, ještě mám jako starší foťák už dnes, dneska, takže úplně nejsou všechny fotky ostří třeba, nebo, nebo tam někdo vejde, takže je to takový, jako jo, nebo tam je ruka do toho, takže člověk potom vybírá z toho a záleží záleží, já nevím, třeba od 300 do 500 do 600 fotek, samozřejmě, že to je to nějaký zápas jako, jako důležitější, nebo já nevím, ne, nebo nechci říct důležitější, ale takový spíš zajímavější, nebo já, je, furt se tam něco děje, jako byl třeba teďka, nebo teďka, jako byl zápas třeba, který si myslím asi na podzim, co jsem viděl, nebo takhle, tak mi přišlo, jako, že asi nejkvalitnější, tak byly na na Zdukolovu Jižní město, sice to bylo 0-1, že jo, teda vlastně Dukla, Jižní město, Kopanina, že jo, 0 to bylo, ale jako myslím, že ten zápas měl úplně všechno a kdo tam byl, nebo jestli si to někdo pouštěl, tak jako si myslím, že tenhle ten zápas jako byl hodně dobrý, takže tam těch fotek jako bylo třeba víc toho, zase je hmm. potom těžký vybrat, já nevím, těch 25, 30, někdy to člověka začne fakt bavit, takže tam třeba těch fotek dá víc, ale zase kdo by koukal na 50, 60 fotek, že jo. No, těžko říct, no. někdo, jo. <laughs> a někdo že to je nudo, <laughs> Jo, a taky se snažím, jako, aby tam nebyli uh, furti samý hráči, jo? což teda někdy nejde, když jsem třeba někde u a někdo tam furt jako to brousí, jezdí, jo? A je tam tak, že jako někde je tam někdo častěji, někdo míň, ale jako snažím se, aby tam nějak vyšli. Uh -huh. Pak taky nevím, kdo bude dělat třeba někdy rozhovory pro pražský fotbalový svaz a za fotky se hodí, že jo? i uh -huh. nějakých jiných hráčů. No. Určitě. Uh, co úprava fotografii? Upravuješ to potom, nebo, nebo to neděláš? Já určitě to upravuju, já ještě, což jak do, někdo to nefotí do ravu, což jsou vlastně sirový data, je s tím víc jako práce, než normálně JPEGu, který asi vyfotí takhle mobil. Nebo tak tohle asi já. myslím, že každý aspoň trošku jako profesionální fotograf si myslím, že fotí na asi do RAWu. Ale no, asi to úplně nebude pravda. Aha. Myslím jako třeba ti sportovní fotografové, že já mám třeba výhodu v tom, že jdu třeba fotit v sobotu ráno a mám to tam mít do neděle, do půlnoci ty Aha. fotky, že jo. Takže já na to mám čas, nemusím hnedka dělat na hřišti, že jo, nemusím tam mít notebook, zpracovat hnedka, jo, když tady, já nevím, bude derby Sparta Slavě, tak mi asi za dva dny ty fotky už tolik nedá, jako když, já nevím, dá Sparta nebo Slávě gol, nebo já nevím, bude tam nějaký zákrok a dávám tam zrovna skoro online ty fotky, když se to stane třeba během poločasu, nebo ještě, uh -huh. ještě při tom fotky, takže už to mají rovnou v tom notebooku, rychle to upravějí, takže tam na nějaké vyvážení třeba sitosti, barev, kontrastu a hnedka to tam jako dávají na ten web, že jo? Mm, to mě, na to jsem vůbec nepomyslel, to jako děkuji, že jsme mě popravil. To mě vůbec jako nenapadlo vlastně, že když je tlak vlastně na tu rychlost, tak není moc čas jako si s tou fotkou hrát. Ne? No a říkám jako, a třeba, když, já nevím, že když, že nějaký live sport, že jo? a teďka už tam taky se bývají z toho z té Premier League, takže aby, t, mm. nevím, se poločas a už jsou tam fotky, že jo, takže, mm. A ještě si to tam asi člověk hnedka označí, nebo oni už to mají tak jako, že si to posílají rovnou do do to toho notebooku vyfotí a už to má rovnou v tom notebooku a už třeba plácnu, označí si tam tři fotky a na ty tři, že jo. Já potom samozřejmě si taky něco značím, ale pak to radši ještě projíždím doma a možná někde je to nejzlouhavější právě vybrat tady ty fotky, protože jestli to je nějak v vozovkách použitelný a, a takhle, aby se to tam taky neopakovalo, nějaká akce, Ford a takhle dokola. Mm -hmm. Já jsem si úpravu fotek vyzkoušel už a dá se s tím hodně pohrát, si myslím. snažíš se, děláš tam jakoby nějaký, nevím, jak moc vlastně se v té fotce ještě uráš? Ne? jako jakoby třeba upravíš jenom, že jsi to třeba někde přesvítil, tak jako světlo, nebo spíš jako jestli to je jako korekce, anebo, nebo tomu dáváš třeba nějaký umělecký dotek už jako i co se týče toho editu? No to asi, no třeba teď když zase vzpomenu, poslední, co byl zápas, spoje s kopaninou, kde byla teda úplně šílená mlha a dá to tam člověk, já to v tom Photoshopu a v kamerárov, tak ta mlha se tam dala jako úplně krásně odstranit, jo, nebo uh -huh. že to vynikne, ale zase mi nepřišlo, aby, aby tam ta mlha nějak byla, že jo, ta atmosféra, tak zase nemůže tolik člověk jako, nebo nemůže, nemůže tolik jako na to šlapat, aby tam ta atmosféra té mlhy zůstala, že jo. Uh -huh. Takže spíš ti jde o to zachování té reality, než vlastně vytvoření nějaký jako krásný fotky, vlastně, která už té realitě, co byla na místě, jako neodpovídá. No ono zase krásné fotky samozřejmě dají se vytvořit, ale já nevím, jestli tady úplně na to je třeba v tom, při té sportovní fotografii, když řeknu tady při tom fotbale, prostor samozřejmě, když se nějaký portrétovky, nebo já nevím, třeba si může člověk taky z jednou, ze dvouma, fotkama nějak zkusit víc Aha. pohrát, ale jestli to tady jako úplně na tom nějak vynikne, jo. Samozřejmě když dělá někdo nějaký hory, krajinku, noční oblohu, tak jako je to tam, to když vidí, vidíme úplně tu základní fotku, kterou si vlastně vyfotíš ty, vyfotí kdokoliv a pak vidí tu úpravu, tak, tak je to úplně jako šílený, jo, ale je to jako krásný z toho normálního. Jo, když to tam si taky každý, jenom poměl, čím to vyfotil a jak to udělal, že jo, a scháněj, aby si koupili ten nejdražší foto, foto, fotoaparát a x, x těch fotografů úplně nemá, to nejdražší vybavení a prostě má vybavení, s kterým jako si rozumí a umí právě tady tu postprodukci, no. No, mně šlo právě o to, že vím, že se dá udělat jako nebe modřejší, že jo, drezy jsou pak třeba výraznější, můžeš jako ty barvy tam vlastně vytunit, tak mi právě o to, jestli, jestli zastáváš spíš to, že se jako držíš té reality, a nebo naopak, ať je ta fotka co nejhezčí a je vlastně jedno, jako jestli to ve skutečnosti tak bylo nebo nebylo. No tak ono samozřejmě trošku ty dresy, já nevím, říkám, to je zase o tom světlu, když někde je to taky někde vybledlejší, nebo já nevím, říkám, teďka, když byla tam mlha, tak je to taky takový neslaný, nemasný, když si člověk řekne tak, aby tam trošku tomu štěstíčku, jak se říká, šel naproti, že jo. Hezký nějaký fotbalový termín. tak určitě. Kolik ti to zabere času, ta úprava? Nebo řekněme, skončil zápas, máš do foceno, musíš to vybrat fotky, teď teda upravit. A... Ještě, ještě musím se dostat domů, že jo? Ještě? <laughs> <laughs> to je takový malý detail, co jsem pominul. No tak kolik vlastně stráví člověk i mimo vlastně to hřiště a samotný focení s tím času a práce? Říkám to asi individuálně, každý jak k tomu přistupuje. Kamará, když to jde, tak si třeba tu sobotu ještě potom nechám takovou volnější, jak si říká, aby to trošku uzrálo. Mm -hmm. Někdy se tady jako vím, že to třeba mi vypadá, že jsou pěkný, nebo si myslím, že by to bylo super, že se tam něco povedlo, tak třeba přijdu hned a hned se na to vrhnu. A nevím, asi to je tak jako různě podle toho, jak to jde, nebo jak jsou tam i ty úpravy, že jo? když tam je něco fakt špatně to světlo, tak si s tím člověk musí vyhrát, někdy to už přijde a když je to opravdu dobře nasvícený nebo něco, tak tam těch úprav není zase tolik a já nevím, tři až tři až šest hodin, záleží jak... a záleží taky, kolik těch fotek tam do toho dávám a... okay. když si dávám těch 25, tak je to samozřejmě rychleji, než když někdy se urve člověk z řetězu tam třeba 40, jo? Hmm. Jak jsi schopný si ten zápas užít, když u toho musíš fotit? No, to je další. taková věc, že moc asi ne, no, jako někdy je to jako takový, že by se člověk radši díval, ale dneska už si zase nedokážu představit to, že jdu na fotbal bez foťáku. Jo? Že už, mm -hmm. už jsem dlouho asi někde na nějaký takovéhle akci, ať už byl fotbal, hokej, nějak nebyl bez, fo, bez foťáku. Ale jako taky se někdo ptá, je, kdo kol, nebo jak to tam dali, že jo, já mm -hmm. když na to koukám přes ten objektiv, tak tam člověk toho moc nevidí, jo? Mm -hmm. Nebo je, co se tam byl, tam ten faul nebyl nebo něco. už <laughs> jako úplně, úplně si to neužije, no. Víš rovnou, že se ti ten zápas poved, nebo se to dozvíš až když otevřeš vlastně počítač a teprve ty fotky projedeš? No a většinou už to vím v průběhu. Uh -huh. Už já nevím, že já po 25 20 minutách vím, jestli mi to zrovna sedlo nebo nesedlo. Někdy se na to těším celý týden a pak uh -huh. je to takový neslaný, nemasný, aspoň si myslím, že, jo, že z, z mého pohledu, nebo že tam prostě nebylo někdy i ten zápas, jako jak říkám, ty souboje někdy to třeba tolik nenabídne, uh -huh. tak. Jde to vidět a někdy zase tam jdu s tím, že se mi zrovna nějak nechce, nebo já nevím, zaspalo se, nebo já nevím, něco a člověk přijde a najednou je to úplně super, jo. Uh -huh. Takže je to takový různý, no. Uh -huh. Nasbíral si už spoustu zkušeností. Vzpomínal si i na svoje začátky. Co, co vlastně se za tu cestu naučil, když bys porovnal svoje fo fotky tenkrát, svoje fotky teďka? Co je jinak? No, už samozřejmě to nastování toho fotoaparátu je taky jiné. I, i, třeba ty výběry toho místa nebo takhle, samozřejmě ta postprodukce, když je také dobrý, že mě si většinou ty fotky, když je takhle dávám, nelíbej a líbej se mi, když na to kouknu třeba nevím, za měsíc, za dva, tak řeknu, uh -huh. to bylo lepší, uh -huh. mi přijde lepší, než je to teď, jo, takže <laughs> je to takový zajímavý. No. Když bychom si dali takový technický okínko, co bys doporučil člověku, co chce fotit fotbal za nějakou, řekněme, techniku, že máš, já nevím, stativy, objektivy, teď samotný tělo, fotoaparátu, nevím, co všechno ještě třeba potřeba k tomu, aby člověk takhle fotil. To tak ono záleží, jak se tomu chce věnovat, že jo? Dneska už jsou ty fotáky na tu automatiku, že jo? Tak jako dokážou něco vyfotit, mají ty objekty, nebo ty objektivy v, přímo v tom těle, takže se dostane dál, záleží potom určitě, záleží asi, aby i tu postprodukci, že to není taky úplně jenom o tom, ale potřebuje mít rychlej ten foťák, rychlou kartu, aby mu to zaznamenávalo, když chce udělat nějaký ty sekvenční ty fotky, že jo. Co to Kterou znamená to rychlý foťák. Nebo že na to na máčknutí, automatiku. No, že na to namáčknutí na třeba udělá těch 10, 11, jo, to je 12, to, 20 fotek. Hm. Samozřejmě jsou takový, já nevím, na na přírodu, který ti udělají 4, že jo? Mhm. jo. A to není úplně jako základní funkce, že je to dneska jako v každém foťáku, nebo No ne, jako ono to v každém je, že jo? Uh -huh. ale záleží na co ten foták je třeba určený, že jo? nebo uh -huh. jako spíš zaměřený, nechci říct určený, samozřejmě se, máme ještě jeden, který zase neudělá takovou sekvenci, má zase hodně megapixelů, kde zase třeba výjdou víc líp detaily nebo něco takového, už je taky no, trošku novější, ale zase nemůžu, nemůžu podržet a udělat tam 10 fotek na jedno, že jo? jako na to jedno namáčknutí. Uh -huh. Že není jako třeba tak rychlej no, v tomhle to má, má velký jako zápis na tu kartu, že samozřejmě, když to má mega, 50 megapixelů, tak ten ty soubory kor toho RAVu jsou jako, já nevím, jestli to má třeba 100, 200 mega, jako, že ta fotka. Jedna že? fotka. No. Mm -hmm. Takže pak, když se to ořezává převádí do JPEGu, tak je to samozřejmě menší, ale jako už tady, a ještě v tom RAVu jsou ty syrový data, takže tam si člověk s tím jako když chce, tak si s tím vyhraje. Mm -hmm. Ale říkám tady, když když se kouknu na, na různé jako fotografii, který fo, fotí třeba architektura a že jo, tak tam, tam, právě třeba využiju ten stativ. E, stačí jim ta jedna fotka, že jo, když to dá na ten stativ, nepotřebuje tady mít jako to ISO a takovýhle, že tam se jako s tím vyhraje víc, nebo má to nižší, že si na tom stativu může mít, že se mu to tam jako nehýbe tady z té ruky a takhle. Ty jako, fotí z ruky? No, určitě. Jako mám já teda taky stativ, něco jsem zkoušel, jako říkám, ještě s tím úplně nejsem políbený. A, mm -hmm. a mám třeba jenom ty fotáky, třeba jako, ty tam ty budovy padají a takhle a narovnávat to, takže v tom jako zkušenosti moc nemám. Zkoušel jsem třeba i leteckou fotografii, když byl covid a takhle různě, takže tam je taky taková docela zajímavá skupina lidí, jako ti spoteři a taky se fotí trošku jinak, jsou tam jiné úpravy, tam zase nesmí být skoro žádný šum, jinak jsou různé weby, kam se ty fotky dávají, já nevím, Fly Radar 24, kde si rozklikneš a vidíš každý letadlo, který je ve vzduchu a, a, když máš štěstí a je zrovna nejnovější fotka a projdeš, tak může tam být i tvoje fotka, takže se mm -hmm. na celém světě můžou třeba podívat na určitý letadlo, který si vyfotil ty a nějaký čas je tam tvoje fotka. Jo. Mm -hmm. Ale říkám, tam jsou úplně zase jiné úpravy. A nulový to ISO, nesmí tam být žádný šum a takhle. Uh -huh. jo, nějaká špína, že tady je nějaký na tom čipu nebo, nebo na objektivu, že to tam třeba nějaké tečky, které na ty sportovní až tolik nejsou vidět, nebo nechci říct, že nevadí, ale jako není to tam tolik vidět, nebo se člověk na to nezaměřuje, tak tam to musí být úplně čistý. Uh -huh. Co ty objektivy? Potřebuješ nějaký pořádný kanon, zoomovací nebo. Oh, jak, tak jako... to, co bys vybíral? pak jako jsou s, pevným ohniskem, že jo? to, to mám vlastně, že tam je na 400, na 500, na 600 mm, takový na tu dálku ty tyhle Aha. objektivy, tak, tak ty už to je už asi jiná cenová relace, to Aha. asi není úplně pro normálního smrtelníka, který to vlastně dělá jen takhle pro zábavu, to si myslím, že i v nějakých těch agenturách, že se třeba tady tyhle ty objektivy půjčujou. No a pak jsou tady ty menší, že jo, kde tam mám třeba ten rozsah 100, 400, tak to zase není úplně, že bys fotil teď, jak naproti sobě sedíme, tak tebe bych na to nevyfotil, že to je spíš na tu dálku nebo na, uh -huh. na tohleto, ale mají zase horší světlost a je to zase, když už je horší počasí, tma nebo něco, takže tam se třeba úplně nechytám s tím, nebo někde nějaký umělý osvětlení. Když jsem třeba fotil slavy Třinec v poháru, tak tam na těch umělých světlech, tak mi to jako úplně nechutnalo. No. Mm. A ty teda používáš tenhle ten 100 až 400 metrů? No, nejvíc, no. Mm -hmm. No a to, to je asi všechno, co teda potřebuješ. Co se týče té tý techniky, není tam žádná vychytávka, nějaký uděláčka, tu, tu kartu asi taky rychle mm. že na ten zápis a no nabitý baterky, no. <laughs> <laughs> Stačí jedna za ten zápas, nebo? To, to záleží taky, to je od foťáku. No. Někdy uh -huh. jsou tam ty, jako ty gripy takové, že se to líp drží, jsou ty pomocné, Ně někdy je, když je ten foťák asi dražší nebo jako výkonnější, tak mu stačí jedna. Někde samozřejmě říkám třeba, když mám ten menší, který má těch, mega, pa, těch 50 megapixelů, tak tam ty baterky třeba potřebuješ tři. Uh -huh. no, takže ono to různě. A to se záleží podle počasí, když je třeba zima nebo něco, tak se to vybíjí rychleji, tak je třeba dobrý to mít jen v bundě a pak až to tam dá, dát tu baterku do toho foťáku. Mm. Komu fandíš, jsi mi nechtěl prozradit, ale určitě. No, je? Vidět, se, že... Že jo. <laughs> Já myslel, myslel jsem Prahu, ale určitě ten přehled máš, když teda jsi na těch zápasech jako pořád. Tak kdo třeba tenhle ten půl rok tě zaujal s výkonama, jako bys třeba jako vyzdvih, ať třeba tě napadne nějaký konkrétní hráč nebo, nebo tým? Tak určitě spoje, že jo, ale tak ty jsem už viděl jako třeba minulý rok, ale jako, že jim to jde až takhle dobře, uh -huh. tak ten tým je samozřejmě dobrý. Já nevím, nechci říct, že mě úplně překvapila, ale třeba i ta kopanina uh -huh. s těma mladýma klukama, že jo, a je to jako koukatelný hodně ten fotbal samozřejmě, když jsme ukopani, tak nejde nez, nezmínit pana Urbana, že jo, který jako teda si myslím předvádí famozní výkony. Oh, teďka. i, i z Ličín, že jo, po minulé sezóně taky jakože to tam jako při, dali zkušený hráče, omladili, nový trenér, takže to taky má si nějakou hlavu a patu, že jo. Co ve velkém fotbale, ligovým nebo i třeba zahraniční? Jako komu fandí, nebo... Komu na koho se třeba díváš v televizi, nebo... Tak jako sleduju Premier League, že jo, ale jako nemám úplně nějakýho vyloženého favorita, ale jako, že ten fotbal je úplně super. Dříve tak nějak Bundesligu, že jsem se jako koukal, jako na naši ligu moc teda nekoukám. A, ale taky jsem nějaký zápasy tam odfotil, ale říkám, mě spíš baví asi i na to focení ten přebor, nebo já nevím, nějaká třída, nebo něco takového, že je člověk přece jenom nějak k tomu blíže těm divákům a takový jako, nechci, že to je bez emocí samozřejmě i tady slyší člověk různé nadávky nebo takhle, ale říkám, tady mi to přijde takový trošku vůči některým, jako třeba těm hráčům, že vím, že tři, kluci v práci taky hrajou fotbal a že vlastně chodí do práce a že to dělají ve svým volném času třikrát týdně na trénink a stíhají to, nestíhají, že jo, je to takový jako... Jako jasný, samozřejmě ty emoce do toho patří, ale aby to někdo ještě řešil třeba po zápase s nima nebo něco takového, tak mi přijde jako trošku už moc. No. Uh -huh. že to nejsou profíci, že jo, asi většina z nich Prostě má svoji práci, no. Aha. To ty vlastně taky. Je pro tebe e, fotografie třeba cesta, že bys takhle chtěl jako tím jednou živit úplně? Jako nevím, já si nemyslím, že u nás v republice asi tak jako úplně by na to, je na to, abych jako byl třeba profesionál někde u fotbalu nebo něco takového, Aha. jo. A asi by to bylo zajímavé, jaký by byl úplně celkově ten náplň, jestli by se tam fotili tréninky, nějaký detaily fůru toho, ale asi jako, tak až bude nějaká renta z práce, tak proč, tak by to bylo dobrý, jako takováhle nabídka, jo. Já vlastně nevím, jak to funguje. Vy třeba máte nějakou akreditaci teďka jako od svazu nebo, nebo tím, že je to prostě jako nižší soutěž, tak stačí, stačí vlastně přijít jako za klandr a můžeš fotit tak jako Je za klandr ty... stačí, když už člověk jde na hřiště, nebo, já nevím, uh. nebo nějaký ještě detaily, nebo něco víc, tak, tak jako máme akreditaci přímo ze svazu. Uh. A jak a... ty se k tomuhle dostal? No, to, když jsem chodil nějak na tu duklu, že jo, takže uh. s těma fanouškama, tak asi já nevím, po roce, po dvou, mi řekli, nechci si to zkusit na hřišti. Uh. Říkám, jak jako na hřišti. Můžeme jsme ti zařídili jako pro fanklub tu, akreditaci, no tak, tak nějak jsem se dostal, že jo? pak už jsem si koupil i lepší foťák, no a už to taky bylo, to sami je takhle střince, že si sem tam napíšeme, a když hrajeme někde v okolí, nebo v Praze, tak jako taky mi tam vyřídí třeba akreditaci, ale když vlastně střince už jsem to taky projezdil, Vansdorf, Táborsko, no, dřív to bylo skoro všechno, Příbram, že jo? ale když jsme spadli ještě do Moravskoslezské fotbalové ligy, tak tam taky bylo docela dost týmu, kde jsem byl Rosice, Hlučín, prostě jo? a jako anu. bylo to docela dost. No. Co třinecký fotbal, otáhnou to do ligy někdy? To si asi nemyslím. Tak ono je tam OK, že jo. A, mm -hmm. a na vysoký úrovni, a myslím si, že kdyby jako chtěli i třinec do fotbalové ligy, takže by se asi nespokojili s tím, že by někde hrálo záchranu, nebo tam byl nějaký takový, ty jojo, týmy, že tam je jeden rok jsem v první lize, druhý rok jsem zase ve druhé lize a takový mm -hmm. Že by to asi chtěli na nějakou úroveň jako mít. Je to v tom třinci takový, že nevím, když to řeknu blbě, tak jako, že třeba třinecký prostě děti vyrůstají s tím, že spíš chtějí být hokejisti, než, než jako fotbalisti, je to v tom městě jako hodně cítí ten hokej? Tak určitě. <laughs> no, ne, tak chodí děti samozřejmě na fotbal, že nebo tohle, ale jako určitě ten hokej je přece jenom, že když se teďka třikrát za sebou vyhraje titul a už je tam další a přece jenom je tam nová aréna, že jo, to, takže Lidi to asi mm. směřují k tomu, ale je to asi jako ve fotbale, že kolik se z těch dětí někdy vůbec dostane třeba za první tý, nebo já nevím, do té ligy, že jo, takže. Mm. Ale jako asi asi víc na ten hokej, no. Já jsem tohle třeba zažil v Benátkách na, na Dejzeru, kde jsem byl teda krátce, ale uh, řešilo se tam prostě, že hele, musíme, musíme hrát líp, hokej se teďka daří a prostě příští rok se budou rozdělovat nějaký peníze. A jako lidi ten hokej asi teďka třeba žerou víc a je to vlastně jako konkurenční souboj no, mezi fotbalem a hokejem. Takže v čem se vyhrál hokej? No, tak ono tenkrát postoupili, že jo, taky z té první ligy oni, nepostoupil fotbal, tak asi takhle, že jo. Ale tak ono, jako jsou města asi, kde jsou víc hokejoví, kteří jsou víc fotbaloví, že jo, a, a, nejsou zase na to asi úplně takový jako peníze, že jo, aby se, když že člověk taky dřív kladno, že jo, liga, hokej, fotbal a jak to dneska vypadá, že jo. Hm. jo takže asi nejsou tady ty, menší města nejsou na to úplně stavěný, když je tam třeba silný podnik nebo něco, aby měli, já nevím, na, na vyšší úrovni, ať už hokej, fotbal, já nevím, basketbal, něco na těch nejvyšších úrovních, že jo? Tak asi na to nejsou úplně peníze. Co ty tvoje pochody? Prý jsem si přišel téměř jako celou cestu pěšky a, a tak nějak jako toho nachodíš hodně. No, nevím, co je, co je hodně, no, tak jako uh. jsem tam sedu projít, nebo já Co bylo nevím. třeba nejvíc? Promiň, že ti zase skáču do řeči, já jsem v tomhle špatný moderátor, ale co bylo třeba nejvíc, co si jako ušel? Tak asi nějaký ty 70 kilometrový pochody. 70 kiláků. No, jako v, a to většinou s nějakým zaměřením, že vojenský nebo policijní pochody, kde ty teda už nejsou, někteří jsou takový, jako nechci říct úplně to schazovat, sranda, že je tam nějaký jeden větší kopeček, je to takový třeba 25-30 kilometrů, že to je jako postavený, samozřejmě kdo já k tomu přistoupí, je tam určitý časový limit, třeba 12 hodin, nebo já nevím, něco takového. a někdo to pojme tím, že si zastaví v každý hospůdce, dá si tam to pivko, že jo, a jde dál, Já si prostě hezky odpoledne na čerstvém vzduchu, že jo. Ně někdo to veme jako závod, někdo to běží, někdo jde rychleji, takže já někdy taky podle toho záleží, co se tam dá vědět, protože se, když je to takhle nějak zaměřený na sestivu, třeba neměli střelecký tvrze, bunkry, různé hrady, zámky, hmm. takže je to tam, ne nebo já nevím, nějaký pomníky, partizánský pochod vždycky dělají nějak na Vysočině, Kluci z Československé obce Legionářský, když jsme tady takhle docela blízko hotelu Legii, že jo? Tak, takže tam je jako zaměření na to, a kde různě působily partizánské skupiny, nebo když tam něco se stalo třeba za druhé světové války, nebo když je tam nějaký rodiště někoho. No a pak jsou takový ty už delší, co jsou těch 70 km i víc, že jo? a ty už jsou tam jako víc omezenější ten čas, třeba pro, pořádají v Memorial Československých parašutistů v Chrudimi, Třeba jsou dvoučlený týmy, nebo byli šestičlený jsme taky, a bylo taky rozdělený, že jednou jsem vyšlo 35 km, pak se přespalo na hradě, na Líchnici, Venku asi byly minus 3 stupně, a pak se zase o půlnoci nebo jak měl každý ten tým svůj startovní čas, tak vycházel, jo. A zase šel 35 jinou trasou zpátky, no a byl tam nějaký taky časový limit. Co chodíte v týmech? Jenom něk některý jsou třeba tady, protože to bylo jako k různým výsadkům, kde zrovna byli dva výsadkáři, že jo, takže se to šlo jak by tu jejich trasu a bylo tam třeba taky super, že se další ročník, že se třeba úplně nevědělo, kde se bude končit, nebo ta hmm. trasa byla vždycky, já nevím, dali ti část mapy, došel si zase, já nevím, třeba 10, 15 km nějakým heslem nebo něco, že to takhle jako se hrálo, nějakým heslem se s, prokázal a dali ti zase další část mapy a ty si zase teprve tam zjišťoval z té mapy, kam vlastně jdeš dál. A když už to vypadalo, že, ko, že už je konec, tak jsme došli do té ves, ves, vesničky, kde se ti parošutisti za ty války schovávali a každý si myslel, že tam je konec a tam si dostal další část mapy a ještě se šlo asi pět kilometrů do nového města. Takže <laughs> to bylo takový jako zajímavý. No i, i, po Praze teda toho hodně nachodíš. Taky někdy... Máš k tomu jako nějaký speciální důvody, jakože, já nevím, třeba ekologie, to může být, může to být, já nevím, prostě tě to třeba baví, nebo si tak čistíš hlavu, nebo... Protože, promiň, mě to jako trošičku zaráží v dnešní době, prostě všechno je hrozně rychlé, všichni furt někam spěchají a ty se vlastně v klidu takhle procházíš, tak jaký k tomu máš jako důvod? Tak ono to jako není úplně, že bych nespěchal nebo něco, ale samozřejmě, když jdu třeba na ten fotbal, tak se někam když to jde, tak stanu dřív a dojdu si třeba někam na to metro a pak jedu a pak, když jdu s toho fotbalu, tak jdu někdy něco pěšky nebo něco, ale je to spíš, že mě to baví, já to něco člověk pro sebe. Dál mám hodinky Garmin, že jo, takže tam jsou různé výzvy, takže i ty výzvy, že si člověk plní. Jo. A je pravda, že potom, když jde já nevím, těch 70 km nebo já nevím 50 nebo něco takového, takže si tam tu hlavu vyčistí a je to opravdu něco takového potom jinak. Je to takový jiný, když se potom vrátí zase zpátky do té reality, jo, že já nevím, má ten výkon nějaký, je to tam na ten čas, je, vy, vystoupí z té své komfortní zóny a a je to takový jako jiný, no, něco, že se aj poznává tím, nebo já nevím, no, asi bych to řekl. Víš co, já už jsem z generace, kdy nedokoukáme prostě pěti vteřinový video na TikToku a už jsme jako znudění. tak pro mě, když mi někdo řekne, že jde někam 70 km pěšky, zní vlastně jako strašná nuda. Ale chápu, že jako to za první někoho může bavit jako samo o sobě a, a, jako ty si teďka hezky popsal, že, že to není jako, že prostě slepě někam jdete, ale... A, ale má to vlastně i nějaký program. Tak kdyby to měl třeba takhle prodat nám, co jsme, co jsme jako znuděný chůzí, eh, jak bys to udělal? No tak můžeme to rovnou zkusit, že ono kolem 11. listopadu, že když je konec první světové války na den veteránů, tak většinou se v té chruďmi pořádá tenhle ten pochod, tak mm. s tím máš zájem, <laughs> můžeme, to, můžeme to, zkusit a uvidíš, jo, ale ne, tak jako je, je to samozřejmě, že to je nějak prostě propleten člověk tou historií, která mě zajímá, je to o tom, že tam poznáš třeba zajímavý lidi, a je to i o tom si něco třeba dokázat, jo? že to, jak říkáš, že tam někomu to přijde jako nuda, ale zase se dostaneš někam, Rám než si třeba, nechci říct úplně nadnosil, ale jak se říká, když člověk nemůže, tak může dvakrát víc a je to pravda, jo, určitě tam přijdou nějaký krize a jak se s tím člověk popere a takhle. Uhum. Takže si myslím, že to je docela i zajímavý pro to. A pak je úplně ten slastný pocit, když to třeba dojdeš a uvědomíš si, co si všechno zažíval, jak ti bylo, že jsi úplně rozsekaný, nebo někdo má, já nevím, kolega taky došel a měl celý krvavý nohy od puchýřů, když to vyndal z bod a, jako, a došel to. Jo? Takže si to člověk asi víc víc i cení, že něco takového jode dokázal, a pak je taky samozřejmě ještě super to, když má neskutečný hláč a s celou benzínku nebo nevím, který třeba vůbec nejí nebo takhle. A prostě by jenom jeda jeda doplně tu energii. Jo. Je sranda, že to, tohle, co si popsal, tak je vlastně to, co já zažívám po zápase. Když jako se fakt prostě úplně vydám, třeba jsem pokopaný, úplně lehnu si a, a říkám si, cítím se vlastně jako hrozně, ale, ale, on, ono je to jako naopak, no. přesně, že jako tělo hrozný, ale vlastně... Jo, a v hlavě nebo v hlavě, tak jako se člověk je jako super. super no. No. A mám to teda i s tím jídlem, no. Jako, no. dělám to samý, že, <laughs> že se jako pak po zápase strašně přejdám a, a je to vtipný, jak, jak, je to vlastně podobný, no. No. Tak, tak, toho 11. nebo někdy v tom listopadu můžeme vyrazit. Teďka mě docela láká, bude pochod nebo něco takového v Opavě. Budou to čtyři v Opavě a bude to vlastně během čtyř dnů, každý den ujít 40 km, ale jako různých tras, jo, je jako pochod asi něco na způsobu, no, jako, jako, je v Holandsku, které už asi přes 100 let tenhle ten pochod mm. a ti vojáci nebo ti, kdo to jdou, takže dostanou vlastně vyznamenání, který, nebo medaily, která jakože vyznamenání a je jako oficiálně, jak kdyby dostal nějakého bílého lva nebo něco takového, že to je oficiálně za ten. Mm. Takže, takže i jako ocenění vlastně. Tak. Se tím dále, a tady tím taky sám... někdy bývá nějaké ocenění, že ať už je to nějaká medaile, diplom nebo něco takového, a, nebo nějakou, nějaká mince třeba s, s nějakým tím parašutistou nebo něco takového a že i člověka potom kdo tím není úplně políbený, nebo si zhledá nějaký detaily, že jo? hledá si ty vesničky, co se, jak to doopravdy bylo, jo, že třeba ti dva šli jenom na čokoládě, takže taky jsme došli třeba půlku k toho pochodu do, do Hlinska, že jo? a tam jsme dostali jako čokoládu a takovýhle, nebo mm -hmm. samozřejmě se pak i člověk musí poprat s počasím, že třeba celou noc prší, že jo? že se jde nějakou dobu, já nevím, když jsem se nedávno díval, tak třeba ten pochod jsme došli, já nevím, skoro za 15 hodin, ale jako zmokli a takovýhle, takže takže si člověk zažije extrémy. A přes léto zase naopak, že jo, takže zase když je nějaký moc sluníčko nebo něco, tak... Ale mm. ještě se vrátím k té fotce. Já jsem se teď již nezeptal. A takhle na závěr mi to přijde, že bych to chtěl slyšet. Nebys měl vybrat třeba jednu, fakt je takový jednu fotografii, kterou bychom jako ukázal, že je to tvoje top. Máš nějakou takovou? Většinou mi přijdou, že by byly top ty, které se třeba nepovedly, že tam hmm. něco chybí, chybí tam kus hlavy, nebo, nebo je rozmazaná. Takže úplně jako nevím, jestli bych takhle jako nějakou top z toho množství a nevím, jestli by byla vůbec ještě jako třeba z fotbalu, jo? že jsem taky nějaký jako Neusí zkoušel byste. něco. ale. Nevím. Nevíš. Nevím, nevím úplně, jako, jestli bych něco jako. Nebo bych se na to musel nějaký třeba čas a podívat se, jako co mám třeba na Instagramu, nebo něco, jestli tam jako něco úplně, že bych si řekl, jo. Ale, ale možná, jo, když teďka nad tím zamyslím, a zase jsme byli u toho pochodu a toho 11. listopadu, že jo, tak jsem byl fotit v Milovicích, kde byla jako ukázka v bitvě u Zborova a tam jsem jako jedna taková, když jsem to pak dal do Černobíla, tak jako docela to, ta fotka docela dobře vyšla. Uh -huh. tam je jako voják, který je jako skloněnej přilbou, jo, a jakože, nevím, z té bitvy a takový, jakože to je takový jako dojemný ta foto. Jednou děkuji, že jsi dorazil, že jsi děkuju. nám něco i prozradil. Děkuji za pozvání a nebylo to tak. tak, úplně šílený, jak jsem si myslel, no <laughs> to docela v pohodě <laughs> tak Takže super. kdo, bude, kdo bude pozván, tak ať si to taky zkusí je. a něco zajímavého si myslím o sobě řekne, nejenom fotbale. Tak to já slyším. Dobrý. Tak doufám, že se potkáme brzo na hřišti. A nebo na pochodu. No. <laughs> úplně úplně mě nepřesvědčil, ale zkusím se zamyslet pěšky cestou domů. Nevidíš dneska tady. <laughs> Hele, dojdu za si rohem. to, Musím být, a klasika, no, musím být někde u doktora, tak nevím, jak budu stíhat. Ale pak nikam nespěchám, takže uh, tomu třeba tenhle víkend dám šanci. A to je přesně ono, a... říct, že nikam třeba nespěchá, nebo jít se někam pojádat, někdy člověk zjistí, že za za barákem je něco zajímavého, nevím, pět kilometrů někde a nemusí zrovna začínat nějakýma gardama, ale třeba si jenom nebavím do parku a udělat si jako, nebo nějaký výhledy tady v Praze a takový různě, že jo. A pak třeba na Šumavu a takhle různě, mm -hmm. do Besky, že k nám a tak. Tak jo, tak děkuju. Taky. Děkuji. Ahoj. Čau.